4, 3, 2, 1. A já to radši vydám bez tancování od Sáry Peštovi. Tak, začínaj! Sára Peštová, chceš něco říct lidem? No, chtěla bych, ať mi zvedají palce, ať se však na to koukají a rozkřičete to okolo, tak. Napište mi, tak. Mám Facebook jménem Sára Ladislav jménem, tak. Takže napište mi, jaký máte. Mám tam klučičí fotku, měl bráchy, tak. Napište mi, čau. Jak to se jde? La. La. Tak čau a budem zase jiný video, tak napište mi na Facebooku, jak vám to nebude, tak tam dejte třeba Láďa Pes a normálně, a jak tam to nebude, tak tam dejte Ladislav, tak čau.